těch kognitivních biasů je hrozně moc. Prostě já bych řekl skoro nekonečné množství. Jo. Já vám vysvětlím, co to vlastně je. Jo. V češtině se tomu říká kognitivní zkreslení, jo. Ale to kognitivní zkreslení není úplně ten správný výraz, protože bias znamená, že vás to jakoby tahne k jedné straně. Jo. Představte si, že jedete autem a řídíte a to auto má teďka jakoby bias v uvozovkách, to je anglický výraz, prostě jako doleva. Jo. To znamená, že vás to tahne jakoby doleva. Tahne vás to na jednu stranu. To je ten bias, že to je zkreslený jakoby jedním směrem. Jo. Takže to zkreslení to vzbuzuje ten dojem, že to je zkreslený jednou tak a jednou nějak jinak. Jo. A tak to není myšlený. My jsme pravděpodobně z evolučních důvodů, je to naše vnímání a tím pádem i naše rozhodování je zkreslený jedním směrem. Jo. A já vám teďka ukážu pár příkladů. A je to pravděpodobně z toho důvodu, že tak, jak jsme se vyvíjeli prostě v té přírodě a na těch savanách a v těch malých skupinkách, tak tohleto zkreslení nám pomáhalo přežít. Jo? Jsou to takový různý mentální zkratky. Jako taková jedna z takových těch zkratek je, že když vám někdo něco vypráví, jo, a je to, vypráví to teďka jakoby barvitě, hele, potkal jsem včera, nebo prostě byl jsem včera u té skály, a tam je stádo prostě buvolů, jo, a půjdeme prostě tam a ulovíme ty buvoly, jo, tak tohle to je prostě nějaká jakoby story a vy tuhle tu story si dokážete představit jako člověk a jdete tam a jdete lovit ty buvoly a dává to smysl, jo, ale v dnešní době, když vám někdo něco barvitě popíše, já nevím, třeba letecký neštěstí, jo, popíše vám prostě letecký neštěstí, jak to bylo hrozný a teďka jak to letadlo padalo a ty lidi telefonovali z toho padajícího letadla svým příbuzným a loučili se se životem a tak dále, jo. Tak tato story, vy si ji prostě, vy ji vnímáte jako něco, co se běžně děje, jo. Ale ve skutečnosti je to událost, která je extrémně, extrémně vzácná a je prostě minimální pravděpodobnost, že vy něco podobného zažijete. Takže naše mysl této události dává jakoby větší význam, jo? Větší význam, než má v realitě. A těch věcí já vám teďka nazdílím obrazovku a ukážu vám nějaký ty kognitivní biasy, jo? Já to nechám takhle, že prediktivní myšlení, jo. Prediktivní myšlení znamená, že předjímáme budoucnost a děláme předčasné a často negativní závěry, jo. A to souvisí s tím, se strachem a se stresem, jo. Takže my máme ten neskutečný mozkový aparát, my máme ten prefrontální kortex, který nám umožňuje plánovat a umožňuje nám jakoby projektovat tu budoucnost. A to je dobře, že jo? To si myslím, že jako většina ostatních živočichů nemá, jo? Tuhletu schopnost. Takže my tohleto máme, ale pokud je tam tenhle negativní bias, jo? Je tam tohleto negativní zkreslení, že já s tím mentálně předjímám vždycky to špatný, jo? Že nejsem schopný odhadnout nějaký jakoby pravděpodobný vývoj, ale mentálně si vždycky myslím, že to dopadne špatně, tak je to něco, co neodpovídá realitě a co nám ve svým podstatě škodí, protože se chováme defenzivně, jo? Máme strach, máme tu negativní emoci, ten strach a prostě předjímáme, je to vychýlený jedním směrem, to naše předjímání, takže to je jakoby to prediktivní myšlení. Jo? Stejně tak špatný, ale může být, pokud vidíte všechno, pokud si malujete všechno růžově, jo? Takže pokud máte tohleto zkreslení jakoby směrem do optimismu, tak vás to může přivést do obrovských problémů, že jo? Může vám někdo prostě prodat něco, co vlastně nechcete, nebo vám nakukat prostě nějaký nesmysl. Takže já si myslím, že je dobrý se na to dívat vyváženě, že by to mělo být, že byste měli být schopni odhadnout tu realitu, prostě uvědomovat si to, jestli se nerozhoduju jakoby systematicky, nebo jestli nevycházím systematicky z nějakého negativního vývoje, nebo systematicky, jestli to nevidím moc pozitivně. Jo. Takže prediktivní myšlení je jeden z takových těch kognitivních biasů. Jo. Pak
Potvrzující důkazy, to už jsem tady, myslím, několikrát zmiňoval, potvrzující důkazy, to je ten takzvaný confirmation bias, jste možná už slyšeli někdy v angličtině, že si vyhledáváte jenom ty informace, které potvrzují prostě nějaký váš názor na věc. Že máte, prostě jste přesvědčení o něčem, že prostě někdo je špatný, nebo něco je dobrý nebo špatný, a vy teďka vyhledáváte nebo vnímáte jenom ty věci, které potvrzují ten váš názor. Jo, to je taky jeden z takových těch běžných kognitivních biasů, takových těch zkreslení, jo, kde ten náš mozek manipuluje s tou realitou. Jo? Tím, že vyhledává jenom ty informace, které se mu hodí. A který protože my máme takovou, nebo náš mozek má takovou vlastnost, a sice, že on hledá tu takzvanou koherenci. Jo? Prostě ten váš obraz o světě, ten musí pro ten mozek nějakým způsobem dávat smysl. Takže on si vytvoří nějaký příběh a teďka vnímá ty informace, které podporují tenhle ten příběh, protože jinak by se mu to zhroutilo. Jo? Takže je to složitý tohleto nějakým způsobem identifikovat a prostě přijít na to, že teda opravdu ta moje story, kterou mám, že třeba není správná. Jo? A že vznikla z toho, že si vybírám jenom určitý informace. Protože já jsem nedávno čet Richard Thaler, já nevím, jestli vám to něco říká. Richard Thaler je behaviorální ekonom, který se zabývá prostě hlavně s biasama a s vlivem těch biasů na naše rozhodování. Dostal do Nobelovu cenu teďka někdy před pár lety. A on v té jeho knize píše, hele, já to všechno vím, já to studuju, prostě studuju biasy a nejsem schopný se stoprocentně od toho nějakým způsobem odstínit. Jo? Takže jako částečně to jde, částečně můžete ty největší chyby nějakým způsobem si uvědomit a třeba je nedělat. Ale podlíháme tomu takových těch malých věcí, těch denodenních věcí, že jo? Prostě podlehneme tomu zkreslení. Kamilo, ne, takhle fungují, oni tohle to podporují, že jo? To je ten obrovský problém v tom dnešním světě, že my máme tenhle ten bias a ty algoritmy to hackly a oni nás v tom jakoby utvrzujou, jo? Takže to zesiluje celý ten problém. Protože normálně, když jsme se pohybovali v normálním světě, tom nedigitálním, no tak jsme si třeba koupili nějakou knížku, okay, jo? Která zapadala do toho našeho světa, jo? Ale teďka jsme krmení denodenně, já nevím, kolik hodin strávíme teďka v tom digitálním prostoru a my jsme, ty algoritmy nás krmějí prostě jenom tím, co chceme vidět. Jo? A podporují nás v tom biasu, utvrzují nás v tom našem názoru. A takhle vzniká ta polarizace té společnosti. Že jo? Takhle vzniká prostě ten to, že ty společnosti jsou teďka tak jako rozdělený, že tam jsou dva tábory, prostě pro Trumpa, proti Trumpovi, jo? Tady prostě proti Babišovi, pro Babiše. Jo, že tam a není možný se v tom nějakým způsobem, není možný se dohodnout a ty tábory nejsou schopni už vůbec diskutovat, protože jsou přesvědčený o tom, že mají pravdu, protože to tisíckrát četli, že mají pravdu. Rozumíš? Jo, a to je ten, já nevím, jak z toho, jo, jako co se z tohohle toho vyvine, ale je to obrovský problém dnešní společnosti. Potom je výborný dokument na Netflixu, Sociální dilema. Ano, to je super, no. Teda to mi stále jako chlupy na rukou, jako to je hrozný. Doporučuju každému, jak se na to podívá. Tak katastrofizaci, to jsme tady brali, to je to s tím letadlem, jo, že nějakým způsobem nejsme schopni odhadnout tu pravděpodobnost určitých katastrofických scénářů. A pak tady mám něco, čemu se říká emocionální argumentace, jo. A sice je to myšlení tak, že když prostě mám nějaký pocit, že to prostě nějak bude, že to prostě tak nemusí být, jo? Že ty naše pocity jako občas nám dávají dobrý vodítko v určitých situacích. A já jsem se tady o tom už zmiňoval, že jo, už několikrát, že jo, že pokud je to situace, která je dobře známá, už jsme to dělali tisíckrát, takže se můžeme spolehnout na naše emoce a můžeme se spolehnout na naše intuici, jo. Ale pokud to jsou věci, které nějakým způsobem nejsou známý, jsou pro nás nový, anebo jsou takového jakoby statisticky matematického charakteru, tak jakoby ty emoce nám nedávají to dobrý vodítko. Jo. Prakticky všechny produkty se prodávají přes emoce. Jo? Všechny
všechny takové dražší produkty se prodávají přes emoce. Když chcete někomu prodat auto, tak to je vyloženě prostě emoční záležitost. Kotvení jsem tady myslím taky zmiňoval, jo. To kotvení to jsou na to je prostě spousta pokusů, že když vy jste konfrontovaný s nějakým číslem, jo, ať už je vysoký nebo malý, tak to prostě ovlivní vaše rozhodování, jo. Takovej ten nejbanálnější příklad je, že když chcete někomu něco prodat a nasadíte tu cenu fakt jako hodně vysoko a pak ji snížíte na polovičku a ono je stejně ještě dvakrát tak drahý, jo. Tak ten člověk se nechá jakoby ukotvit na nějaký hladině, prostě řádově, jo. Že třeba něco může stát stovky a on to ukotví jakoby, že to stojí řádu tisíců, jo, a pak vám dá třeba nějakou slevu, ale vy stejně zaplatíte ještě mnohonásobně víc, než byste mohli. Jo. Já jsem tímhletím trochu trpěl, když jsem dělal v bance, jo. Tak to bylo někdy že jo, do 2005, jo. A to byl takový jakoby boom finančního průmyslu a ty platy tam byly fakt jako prostě obrovský, jo. A my jsme najímali lidi, prostě to jedno, kolik stojí, jsme byli ochotní prostě zaplatit těm lidem prostě cokoliv, jo, jenom aby k nám přišli. A já když jsem pak odešel, že jo, tak já jsem byl ukotvený na těch vysokých platech, prostě statisícových platech. A pak ty lidi, který jsem třeba já zaměstnával, tak jsem je přeplácel, jo, protože jsem se pohyboval úplně v jiných sférách, jo. Jsem si říkal, to není možný, aby za tohleto někdo pracoval. Jo, takže může se vám to stát, že se ukotvíte někde, jo, ale že ta realita je někde úplně jinde. No. Pak, skvělý. No? Nic, jenom, že by byla asi radost pro tebe pracovat. No ne, to uděláte nějaké rozhodnutí, že a pak zjistíte, že to neodpovídá jakoby tomu, ten výkon tomu platu a pak vznikají ty problémy, že jo, pak jste naštvaný sám na sebe, na toho člověka a většinou to dobře nedopadne, no. No tak status quo, my máme z nějakých důvodů pravděpodobně taky si z evolučních důvodů, že jo, že to dobře známý, to, co je v mém okolí, jo, to, co je vyzkoušený, tak to preferujeme před tím neznámým, jo. Takže inklinujeme, pokud máme dvě rozhodnutí, jakoby tu stávající situaci, a nebo jít do něčeho nového, a to něco nový je podstatně lepší, jo, tak my se nerozhodujeme podle toho, co je lepší, kde třeba vyděláme víc peněz, nebo je to prostě z nějakých důvodů prostě je lepší situace, tak prostě setrváváme tady v tomto statutu quo, jo, kde a nic nechceme měnit, protože jakákoliv změna, jakoukoliv změnu, i když je to k lepšímu, tak považujeme za riziko, protože to neznáme, jo. Tak to je taky, když máte jako dvě věci, nebo dvě situace, dvě příležitosti, mezi kterými se rozhodujete, to prostě tu stávající a nějakou prostě novou, že jo, může to být třeba zaměstnání, nebo může to být i partner, že jo, partnerský vztahy, tak často lidi prostě setrvávají v tom, co znají, že jo, kde je to pro ně jednodušší nic neměnit. A nemusí to být dobrý, není to dobrý rozhodnutí, není to racionální, jo, tady z toho jakoby pohledu těch kognitivních zkreslení. Pak ztracený náklady, to je jako věc, která je opravdu široce rozšířená a řekl bych, že to hraje ještě větší význam v podnikové sféře, než tady jako u normálních lidí. Jo. Ty ztracený náklady je, pokud do něčeho zainvestujete a ukáže se po nějaký době, že to byl nesmysl, jo, tak lidi a firmy inklinují k tomu, nějakým způsobem se snažit prostě ty náklady, které jsme tam vynaložili, prostě zachránit, jo, tím, že do toho strkají třeba další a další peníze, jo, ten jsem vám tady možná už říkal, ten příklad o té Rajevce, která budovala ten nějaký šílený počítačový systém, Everest se to jmenovalo, a ono to furt nefungovalo a furt to nefungovalo a furt tam byly chyby a furt tam byly chyby a oni utráceli další a další peníze, až potom někde na 2,5 miliardách prostě řekli, že s tím skončí a že musí všechno zahodit. Jo? Ale trvalo to hrozně dlouho, než si k tomu rozhodnutí dopracovali právě kvůli těm ztraceným nákladům. Jo? Že si říkají, hele, budeme muset odepsat 2,5 miliardy, nebo tenkrát třeba miliardu bychom museli odepsat. To nemůžeme dopustit. Musíme se snažit to opravit. Jo? A jak říká Elon Musk, prostě jsou určitý věci, které by vůbec neměly existovat. To je dobrý si uvědomit. Prostě jsou prostě různý konstrukční řešení třeba, které by neměly vůbec existovat, které se snažíme vylepšovat nějakou situaci, ale ta situace je tak špatná prostě ve své podstatě, že by vůbec neměla být, že bychom to měli prostě s tím skončit. Jo? A
Takhle jako moje zkušenosti s bankovnictví, tam se to děje samozřejmě taky. Vy někomu půjčíte peníze, jako prostě nějaký firmě, půjčíte jim, řekněme, já nevím, 200 milionů, jo? A teďka se ukáže, ta firma, jako to nějak to funguje pár let, a teďka v průběhu té doby se ukazuje, že ta firma, že prostě to jde s ní z kopce, jo? A že ty úvěry prostě nemůže splácet. Takže oni za váma jdou a řeknou, hele, tady prostě se to nevyvíjí tak, jak jsme počítali, ale bude to lepší příští rok. Jo. Potřebujeme dalších 50 milionů, takže vy jim dáte dalších 50 milionů. A takhle se prostě najednou máte 500, jo, a ta firma je čím dál tím horší. Jo, a vy pak musíte odepsat 500 milionů místo těch, kdybyste to zařízli rovno na začátku, když začaly ty problémy, těch 200, že jo, byste ztratili. Jo. A já jsem teda shodou okolností pracoval vždycky pro banky, který za všechny zkrachovali. Ne teda kvůli mě, ale to byly německé banky. Já jsem začínal u banky, která se jmenovala Hypo Bank v Německu. A tam se děly podobné věci. Oni nainvestovali prostě hrozně moc tenkrát ve východním Německu a dostali se do problému a víceméně ta banka byla bankrot, sfuzovala s nějakou jinou. A takový ten nejdramatičtější příklad, který jsem zažil, to jsem vám neříkal, ale to opravdu stojí za to si to poslechnout, protože to je krimi, který tady probíhalo jako po celý Evropě. A sice já jsem pracoval pro banku, která se jmenuje Bavak, jo. Bavak Bank tenkrát. V Rakousku to ještě existuje. Je to zkrátka pro Bank für Arbeit und Wirtschaft, jo. A byla to banka, která patřila rakouským odborovým svazům. A tuhle tu banku ved nějaký Flötl, jo, asi 30 let, to je nějaký ředitel Flötl, a ten pak šel do důchodu a jeho syn vystudoval vlastně finance a založil si v New Yorku investiční firmu. A měl samozřejmě k tomu, znal tam spoustu lidí z toho Bavagu, tak jako založil si tu firmu v tom New Yorku, tak první klient, že jo, kam šel, tak šel do Bavagu, protože jeho táta tam byl 30 let ředitel a řekl, hele, já jsem prostě genius finanční a my tady děláme prostě ty a ty kšefty, oni tomu nerozuměli, protože to byla taková jako kampelička, prostě sbírali vklady od střadatelů. A dejte mi 100 milionů eur a já vám z toho prostě během nějaký doby prostě budete mít skvělý výnosy. Jo. No a takhle fungovalo nějakou dobu, že jo, oni tam pak přihazovali, pak 100, 200, 500 milionů eur. No a pak přišla nějaká krize, já teďka přesně nevím, co to bylo za krizi, ale myslím si, že to bylo něco, já nevím, s japonským jenem, jo, a oni zrovna spekulovali prostě na opačnou stranu, takže těch 500 milionů eur, který tam investovali, tak ty byly pryč. A on za nima přišel a řekl, hele, prostě 500 milionů je pryč, ale když mi dáte dalších 500, tak já to prostě vydělám zpátky, jo, my tady máme úžasné příležitosti. No a v každém případě tohleto se dělo asi dvakrát, se stalo, že on to prostě provařil. A ta banka tam měla expozici potom asi 1,5 miliardy eur, což jí ohrožovalo v její existenci. A takže oni se tímhletím, že to nezařízli hned na začátku, kdy začaly ty problémy, tak se dostali prostě do týhletý život ohrožující situace. Pořád tam přihazovali, aby to nemuseli odepsat. Jo? A skončilo to špatně, oni ještě prostě to vedení té rakouské banky se snažilo tyhle ty ztráty nějakým způsobem jako nezveřejňovat, takže zakládali po celém světě nějaký dceřní společnosti, kde jako ty peníze měla být. No prostě podvod, falšování bilancí, podvod. Jo. Ten generální ředitel šel do vězení, toho tady chytali po Evropě, utíkali jim, jo, pak ho chytli někde ve Francii na golfovém hřišti a normálně ho zašili, dostal několik let a celá řada těch mých přímých nadřízených, jo, tak ty byli odsouzený, šli sedět. A je to tenhle ten důvod, že nechcete, že když zjistíte, že něco je prostě hodně špatně, že to nezaříznete včas a snažíte se to nějakým způsobem ještě zachránit. No, to jsme probíhali, dramatické události. Rámování, to je taky důležitý bias. A sice je to něco, co používáme v coachingu. Že? Jestli snažíme tu situaci, kterou nám třeba ten klient popíše, tak se ji snažíme přerámovat. Že? To si, na tu techniku si pamatujete, že ji třeba, že třeba tu situaci, kterou on vnímá jako vyloženě negativní, tak se ji snažíte se vidět nebo najít v ní ty pozitiva, který můžete mít. Jo. Takže záleží na tom, jak my ty věci rámujeme, že jo, a takovej oni nám dávají význam.
Pak přehnatá sebejistota, jo, to je, tímhletím trpíme úplně všichni. A jeden z takových těch pokusů, který tohleto dokazují, že máme jakoby přehnanou sebejistotu v našich názorech, tak vždycky, když uděláte nějaký dotazník, aby se lidi sami ohodnotili, jak dobrý jsou řidiči, jo, tak vám z toho vyjde, že všichni jsou o sobě přesvědčení, jsou nadprůměrní řidiči. Jo. Takže tady vidíte, jo, a ten pokus, ten se udělal prostě mnohokrát po celém světě, prostě v různých kulturách, a všude vychází to samý, jako člověk je o sobě přesvědčený, že je nadprůměrný. No, ať už je to v řízení nebo v čemkoliv jiným. Jo. Takže tohleto je dobrý si uvědomit, pokud máte nějaký názor na něco, tak a myslíte si, že třeba dokážete odhadnout, jestli váš zaměstnanec, jestli ten zaměstnanec jako bude dobrý nebo ne. Jo. Já jsem se s tímhletím setkal u jednoho mýho kamaráda, který má firmu v Německu, a on mi říkal, hele, jako jestli teda něco umím, tak je to vybírat lidi, jo. Mi se ještě nestalo, že bych si vybral špatně. Já mám prostě tak výborný odhad na lidi, jo. A tak jsem mu říkal, hele, tohle to je přesně tenhle ten případ, to když slyším, tohle to, tak u mě začnou zvonit všechny zvony, jo. A to je ta přehnaná sebejistota, to je ten bias tý přehnaný sebejistoty. A on pak musel přiznat, říkal, hele, něco na tom bude, moje manželka to mi to říká taky, no. No a pak tady základní atribuční chyba, jo, český překlad. A to je zajímavá věc. Já jsem se teďka přistihl, že jsem tuhletu chybu udělal taky. Jo. Já teďka uvažuju o tom, co se to vlastně děje teďka v naší politice. Jo. Teďka teda ohledně těch Vrbětic, jo, pak to načasování, proč to přišlo zrovna teďka, pak reakce toho Hradu. Nějak si pokouším si udělat nějaký obrázek a nedává mi to smysl, jo, celkově. Mi to prostě nedává smysl. A já jsem teďka přišel s teorií, takovou spikleneckou teorií, jo, a říkal jsem si, hele, on někdy před 3 týdnama, že jo, zemřel Petr Kellner. A Petr Kellner má, že jo, byl angažovaný v Rusku hlavně, protože ty největší biznesy má v Rusku a v Číně. A ví se o tom, aspoň se tady o tom mluvilo takhle v těch biznesových kruzích, se mluvilo o tom, že jako on má masivní vliv na českou politiku a že se o tom nemluví, že se o tom neví, nepíše se o tom, ale že má masivní vliv na českou politiku, zejména teda na Hrad a na ty lidi kolem prostě Zemana. Jo. A já jsem si říkal, jako jestli to spolu nějakým způsobem nesouvisí, jestli prostě to, že ten Kellner už tady teďka není a není tady teda nikdo, kdo by tenhle ten vliv nějakým způsobem mohl aplikovat na tu politiku. Takže tady vzniklo takový jakoby vákuum mocenský a že ho někdo využil, já nevím kdo, někdo ho využil a najednou ten Hrad prostě stichnul, jo. A došlo tady k tomu, k čemu došlo, jakoby k úplnému otočení české zahraniční politiky o 180 stupňů, jo. Takže to si myslím, že je takový příklad ty základní atribuční chyby, kterou dělám, že jo. Já si tady spojuju dvě věci, které pravděpodobně jsou náhodný, vůbec spolu nemají nic společného, jo. A já to dávám dohromady a vytvářím si tuhle tu story. Jo, takže když se na to dívám racionálně, nemám pro to vůbec žádný důkazy. Jo. S velkou pravděpodobností je to náhoda. Jo, že se to děje paralelně, tyhle ty věci se staly. Jo. Takže to je takový příklad ty atribuční chyby. Takže někdo by mohl prostě to spojit a říct, že tohle to je teďka ten důvod. No. Tak to mě tak napadlo, jako ilustrace, včera jsem měl na kole, tak mě to napadlo a říkal jsem si, hele, pozor, děláš tady tuhle tu chybu, jo. Prostě situace, která je vyloženě náhodná, tak já tomu dávám nějaký význam, jo. A co takhle pozoruju lidi v kurzech, tak tohle to dělá, taky spousta lidí tohle to dělá, jo. Prostě různý jako pravidelnosti nachází, prostě v náhodných, třeba někoho potkáte, jo. Na někoho myslíte a pak ho potkáte, říká, no to je prostě, jo. A vkládáte do toho teďka nějaký jako záhady ještě, jo, ve skutečnosti to byla náhoda, že jste na někoho mysleli a pak jste ho potkali, prostě byl to náhodný jev, nemělo to nic parapsychologického, jo. No a klam přeživších, jo, to je taky dobrá věc, taky možná jste o tom ještě neslyšeli, ale vemte si, že uděláte třeba takový průzkum absolventů nějaký vysoké školy a ptáte se jich na to, jako co jim ta škola, jako jak je kvalitní je třeba ta škola a co jim to přineslo a tak dále. A ptáte se těch absolventů, kteří prošli tou školou.
Tak dostanete prostě nějaký obrázek, oni vám k tomu něco řeknou, nějaký plusy, nějaký mínusy, ale neptáte se těch, kteří tam začali třeba studovat a v půlce odpadli. Jo? Takže vy se ptáte jenom těch přeživších, jenom ty, co prošli tím sítem a ty jsou už nějakým způsobem vyselektovaný. Jo? Ale ty, co prostě odpadli, protože je to nebavilo, nebo jim to připadalo blbý, nebo nezajímavý, tak těch se neptáte. To je ta masa, to je ta šedá masa těch lidí. A my se ptáme velice často jenom těch lidí, kteří projdou prostě nějakým sítem. Jo. To samé je v podnikání, že jo? Ptáte se úspěšných podnikatelů. Úspěšných podnikatelů, co teda byl váš ten recept. Jo, a teďka on vám říká, co byl ten recept. A neptáte se těch, co zkrachovali. Jo, těch, kterých je pravděpodobně podstatně víc, já nevím, třeba u startupů 90% startupů zkrachuje, tak vy se jich neptáte, že jo? Ptáte se jenom těch úspěšných. Jo, a ty vám vykreslují nějaký obraz té reality, ale ty, který zkrachovali, tak ty jsou jakoby pod tím radarem. Jo, ty nikoho nezajímají. A ty dělali třeba to samý, vzali tu samou strategii jako ten, co byl úspěšný. Ale měl třeba, já nevím, špatnou dobu, nebo prostě měl jenom štěstí, jo, že se mu něco povedlo. Takže to je tohleto, a to jsme tady víceméně prostě klam dostupnosti, jo, že prostě upřednostňujeme informace, které jsou jako lehce dostupné. Že informace, které musíme dolovat a nějakým způsobem je obtížně získávat, tak ty prostě ignorujeme a bereme prostě jenom to, co je jakoby lehce dostupného. Tak prostě, já nevím, třeba v politice si myslím, že tohle to hraje prostě obrovskou roli. Jo. Někdo vám něco říká, že jo, ty nějaký slogany, jo, prostě budeme řídit tady republiku jako firmu, to se dobře pamatuje, je to všude na každém billboardu, jo, dává mi to smysl, jo, ten člověk byl úspěšný, takže si z toho prostě něco prostě poskládám, nějaký obraz reality a vycházím z toho, že to tak je. Jo? A už si neobtěžuju jakoby jít do té hloubky a dolovat ty informace, které jsou obtížně získatelné. Tak to jsou jenom takový, to je pár takových příkladů těch kognitivních zkreslení. Jo? Jsou jich desítky, ne-li stovky. Jestli vás to zajímá, tak vám můžu poslat takovej seznam těch kognitivních biasů, takovou mapu, jakoby, jo. Jich tam několik set, je to v angličtině teda. Jestli někdo chcete, tak můžu dát k dispozici.